Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak bylo avizováno, je dneska po Skypeu pan Zdeněk Chytra. A řeč bude o velmi důležitých Benešových dekretech a o všech peripetích kolem toho. Zdenku, já tě vítám a přeju dobrý večer. Krásný dobrý večer, zdravím do studia a zdravím samozřejmě i posluchače. Tak my jsme se tady domlouvali, že je velice nutné, aby se někdo pořádně seznámil, a to si byl právě ty, se setkáním těch 27 z neziskových, které nejsou rozhodující pro chod jak Evropy, tak jednotlivých států. Jsou to jenom v podstatě soukromé organizace, neziskovky. A ty něco napsali na Evropské komisi. A tady u nás se z toho udělalo, že už od roku 2021 nebo 20 dokonce, 20 nebo 21, budou totálně zrušeny Benešovy dekrety. Je z toho velký poprask. Ptají se mě lidi, už jsme o tom hovořili i s Tomiem, jako on tomu moc jako nevěděl, nezajímal se o to. Budu o tom hovořit, co se týče sněmovní práce, to znamená těch legislativních postupů, jak by to mělo potom vypadat, v pondělí od 19 hodin s předsedou bezpečnostního výboru sněmovny Radkem Kotenem. Ale Zdenku, prosím tebe, vysvětli posluchačům, jak to vlastně všechno bylo, a ono to bude na delší, ale to vůbec nevadí, a co se tam v tom Berlíně vůbec dělo. Takže ještě jednou krásný dobrý večer. Já tady začnu jednou prosbou, jestli můžu, ano, na posluchače, a to tou, že jakmile se objeví nějaká takováhle zpráva velice závažného charakteru, tak aby se v první řadě všichni obraceli na původce této zprávy. Ať už je to žádost o poskytnutí nějakých důkazů nebo zdrojů. Protože já jsem trošičku, se musím přiznat, nazlobenej, ale ne na lidi, kteří se na mě obraceli, ale vůbec na to, že tato situace vznikla, a to právě proto, že já jsem musel vlastně z práce, kterou mám teďkon rozdělanou, velice důležitou práci, protože teď se vlastně pouštíme společně s Ivanou do neziskových organizací a rozplejtáme ty pavučiny, tak jsem musel přejít na úplně jiný téma, který jsem vůbec neměl v plánu, a musel jsem teda bohužel se věnovat týhletý záležitosti. Já se omlouvám, že jsem ti do toho navrtal, ale já si myslím, že to je velice, velice důležité, abychom to osvětlili. Samozřejmě, proto tu taky jsme a proto to děláme, to vysílání. Protože se to stalo, takže ono nic jiného nezbylo. Joj. Tak. Povídám. Tak, nějak nám to tam zašumělo, tak snad už v pořádku. Dobrý, takže já začnu. Dobrý začni. Ten berlínský, nebo takhle, co objevila se zpráva, a to je vlastně to nejzávažnější, že pokud projde tento berlínský akční plán pro novou evropskou azylovou politiku, který tedy sepsalo těch 27 neziskových organizací, tak budou zrušeny Benešovy dekrety. Samozřejmě toto je zpráva velice všeobecná a já, jak jsem se díval, tak je to vyloučený. Na základě tohoto akčního plánu není možné, aby došlo ke zrušení Benešových dekretů. A já teďkon vysvětlím, nebo se pokusím vysvětlit, proč. Ono je to totiž velice komplikovaný. Ale vlastně objevila se v té zprávě, která se objevila na sociálních sítích, tak se objevuje výraz francouzský acquis communautaire. Tento výraz si málo kdo představí, nebo málo kdo ví samozřejmě, co znamená, a podle dotazu na moje kontakty Evropského parlamentu i vlastně
právníci na evropské právo mají v podstatě s tímto výrazem často docela velký problém. Ale v zásadě tento výraz znamená společné právo Evropské unie, nebo tedy právo, které je základem evropské integrace, neboli evropského sjednocení, a teď to je důležitý, sleduje cíl jednotného společného práva ve všech členských zemích. Jedná se o nezávislý právní systém, který je nadřazen právním systémům jednotlivých států. Na jeho vzniku, zavedení, dohledem nad ním a nad dalšími jeho vývoji se podílí řada institucí EU. Ve zkráceně, aby to posluchači pochopili, se jedná tedy o jeden z kroků centralizace moci Evropské unie, to znamená jednotné evropské právo nadřazené nad právo národní. To si myslím, že pochopí každý. Já tě Zetka, jestli dovolím, přeruším. Ano. Tady se jedná o to, teď, co jsi řekl, že pokračuje snaha Macrona a Merkelové udělat z Evropské unie jednotný sojus, superstát. Jednotný superstát, ano. S jedními zákony a to všeho, ano. Druhu. Tak, ano, ale teď je důležitý osvětlit lidem taky ten postup, protože to je velice důležité. Plnění tohoto acquis communautaire, neboli dosažení tedy, lépe řečeno, tohoto jednotného práva, tak tím jsme se zavázali v Lisabonské smlouvě. Lisabonská smlouva toto obsahuje. A tento bod, mimo jiné, byl jeden z hlavních bodů kritiků podpisu Lisabonské smlouvy. Nicméně, ten postup toho zavedení není jednorázový. To zavádění tohoto jednotného právního systému probíhá postupně. Já to uvedu na příkladu, kterým potom navážu na ten berlínský akční plán pro novou evropskou azylovou politiku. Všichni si určitě pamatují, že samozřejmě tady byly snahy a byl odsouhlasen ta šílenost na povinný kvóty na přerozdělování uprchlíků. Na to si všichni pamatujeme, byly tam podávány žaloby, odvolání a tak dále. A to je přesně jeden z těch případů toho acquis communautaire. To znamená, že v Bruselu se něco rozhodlo a schválilo, co mělo platit pro všechny členské státy Evropské unie, a bylo to nadřazené nad to národní právo. Jo? Brusel rozhodl, že budou všichni muset plnit kvóty. Ano, ano. A všechny státy byly povinny je plnit. Nicméně samozřejmě některé státy, hlavně tedy V4, vzbouřili a odmítli to. A teď se dostáváme k meritu věci. Ještě než budu pokračovat v souvislosti s těma kvotama, tak se vrátím na začátek k těm Benešovým dekretům. Samozřejmě, že jsou tady snahy o to, aby byly Benešovy dekrety zrušeny, a samozřejmě, že spousta těch soudních rozhodnutí ve prospěch tedy těch, co žádali o navrácení majetku a tak dále, tak byly založeny na takzvaných lidských právech. Ano, a samozřejmě lidská práva jsou také jedním z těch, ta lidská práva jsou také jedním z těch práv, která jsou protlačována v rámci toho acquis communautaire, aby byla v podstatě nadřazená nad ty národní zákony. Tam je to trošku složitější, do toho já nechci moc zasahovat, ale myslím, že jsem to řekl tak, aby to každý pochopil. Nicméně, to acquis communautaire
má nějaký průběh, jak jsem řekl, je to postupné a nelze to tedy říct nebo uzákonit teď, uzákoníme aký komunité, teď tady všechny zákony od teďka platí pro všechny členské státy Evropské unie prostě stejně, protože ne všechny zákony jsou ještě sepsány. Ty zákony se dělají postupně a jak říkám, znovu to zopakuji, má to nějaký svůj postup, má to nějaký svůj průběh. A takže říct, že bude to jednotné právo odsouhlaseno na základě toho berlínského akčního plánu, je nesprávné tvrzení. Protože, a to je druhá věc, jakákoliv legislativa, to znamená jakékoliv nařízení, nebo prochází určitou procedurou vlastně v Bruselu. Někdo, to je jedno, jestli nějaký výbor nebo neziskovky nebo kdokoliv, navrhne něco komisi, ta se tím zabývá, zpracuje to, udělá návrh na to nařízení, pak to jde do Evropského parlamentu a pokud to Evropský parlament schválí, tak se sejde Evropská rada, ne Rada Evropy, ale Evropská rada, což jsou ministři členských států. No a tam musí být 100% shoda, aby to vlastně vstoupilo v platnost. Tak a já teď doplním, Zinku. Ano, teď si to řekli se správně. Ano. Pokud se jedná o celoevropský významný dokument, a to aký komunité je, tedy nadřazenost veškerého práva, tak tam podle Maastrichtských dohod, zakotveno v Lisabonské smlouvě, je uvedeno, že to musí hlasování proběhnout ve shodě. To znamená, že musí proto zvednout ruce všechny členské státy Evropské unie. A protože u té rady, jak si o ní hovořil, se scházejí premiéři, tak je, anebo ministři, a tak je, se nepředpokládá, všichni politologové nepředpokládají, že by proto ve shodě hlasovali například Viktor Orbán anebo polská strana, protože polská strana si taky chce udělat, nechat rozhodování o sobě ve svém tom. To znamená, že informace o tom, jak zazněla v tom pořadu, který mě osobně nazval, že jsem lhářem a že si vymýšlím, tak byl klasický fake. To hovořili lidé, kteří nemají o evropském právu ani ponětí. Oni netušili, protože tam tvrdili, že Evropská komise může nařídit nadřazeně jakýkoliv zákon jednotlivým členským zemím. Ovšem, pokud se jedná o takzvaný celoevropský jednotný zákon, o kterém mluvil Zdeněk, tak tam musí proběhnout ono hlasování ve shodě. Takže tak, to byl jenom můj vstup. Teďkon já řeknu, jak vlastně k téhle interpretaci došlo. V bodě 1 toho berlínského akčního plánu pro novou evropskou azylovou politiku se píše, že dokud aký komunité nebude nebo již nebude plně podporován všemi členskými státy, měl by se klást důraz na provádění všech stávajících nařízení a směrnic, jak to prosazuje Evropská rada pro uprchlíky a emigranty. Reforma společného evropského azylového systému by neměla být zahájená, dokud nebude plně obnoven konsenzus o společném jádru hodnot lidských práv, konkrétně o ochraně uprchlíků a menšin a právním státu. A z tohohle bylo právě odvozeno, že pokud vlastně projde v souvislosti s těmi lidskými právy to aký komunité,
tak to bude mít, jak pan Michal tedy vysvětloval, tak to bude mít dopad na zrušení těch Benešových dekretů. On to tam samozřejmě řekl tak, že by to opravdu tak být mohlo. Nicméně, a to je ten velký rozdíl, tak tady, co se týče toho berlínského akčního plánu, tak to Acquis Communautaire se odvozený vlastně od té stávající migrační politiky, kterou vede Evropská unie. To znamená, že oni tím, že tu píšou, že dokud Acquis Communautaire nebude, nebo již nebude plně podporován všemi členskými státy a tak dále, tak oni tím poukazují na to, že právě ty členské státy nepodporují například ty povinné kvóty, protože s tím je samozřejmě už zkušenost. Nebo se brání jiným předpisům spojených s migrací, ale ten důraz na ty kvóty tady je prostě nejviditelnější, protože potom ten berlínský akční plán v tom samozřejmě pokračuje. Nicméně je tady důležitá ještě jedna věc. A to ta, že Benešovy dekrety natvrdo zrušit by bylo velice, řekněme, problematický z pozice Evropské unie, protože, a to chci připomenout, Benešovy byly před vstupem České republiky do Evropské unie, tady byly obrovský tlaky na to, aby jako jednou z podmínek vstupu České republiky do Evropské unie bylo právě zrušení Benešových dekretů. A tenkrát tuším, že evropské soudy rozhodly, že je v kompetenci českého státu, jestli Benešovy dekrety zruší nebo nezruší, a hlavně, což je důležitý, že to nesmí být překážkou vstupu České republiky do Evropské unie. Takže tady by samozřejmě, jak jsem říkal, to bylo dost komplikovaný. Nicméně to neznamená, že se nehledají různé okliky a kličky právě, jak ty Benešovy dekrety obejít. A to, že ty dekrety se obcházejí a že jsou porušovány, no tak to už vidíme tady od 90. let, o tom jsme už několikrát hovořili. Ale znovu říkám, napsat nebo zveřejnit zprávu, že v roce 2020 budou Benešovy dekrety zrušený, je velice nešťastný, protože to absolutně nelze relevantně podložit. Tak já jsem se právě na ten termín a na to striktní oznámení, že budou zrušení, ptal právníka. A výsledek naplnil skutkovou podstatu trestného činu šíření poplašné zprávy, protože to českou veřejnost poplašilo. Není to pravda, nebudou Benešovy dekrety zrušeny. Ono by to tak nešlo, protože, jak si správně řekl, jsou zakotveny, podpořeny s rozhodnutím evropských soudů do přístupových protokolů České republiky do Evropské unie. Je to zakotveno i v Lisabonské smlouvě, kde se nepíše o Benešových dekretech, ale o specifických vnitřních zákonech bezpečnosti státu, které zůstanou v kompetencích státních úředníků. Takže podle právníka to je naplnění skutkové podstaty trestného činu šíření poplašné zprávy.
Já teda nehodlám, i když si tam zase brali do úst mě, teď jsem chtěl použít expresivnější výraz, tak já nehodlám trestní oznámení podávat, to ne. Ale faktem je, že jsem dostával stovky mailů denně, vyplašených mailů, co se to děje, protože, a to ještě je otázka na tebe, Zdenku, ten berlínský akční program, se tam sešlo 27 neziskových organizací. Ano. Neziskové organizaci ani v právním systému České republiky, ani v právním systému Evropské unie nemají taxativně vymezenou rozhodující moc. Je to tak nebo ne? Tak samozřejmě, oni musí postupovat podle práva, jo? Ale to právo oni sami ho dělat jako nemůžou. Jo? Vykonávat oni můžou, aby to posluchači správně pochopili, oni můžou samozřejmě se sejít, napsat nějaký takovýto pamflet a lobovat s ním u Evropské komise nebo na národní úrovni u poslanců, u různých poslaneckých klubů a tak dále. To oni můžou. To můžou. Ale nemůžou, jak bych to správně řekl. No, nemůžou tak, to, jak si to řekl ty. Nemůžou vlastně to nařídit. Tak, nemůžou a není to nařídit, žádný, no. Že není to žádný legislativní právní útvar. To je to samé, jako kdybychom si my udělali tady se Zdenkem a se spoustou nebo dalších 25 lidma neziskovku. Udělali bychom si někde tady v horní dolní schůzi a napsali bychom Evropské unii, že si přejeme, aby bylo hlavní město Evropské unie Praha. Můžeme to psát tisíckrát. Samozřejmě tyhle neziskovky, placené Serešem většinou, placené z norských fondů a z dalších evropských fondů, tak ty mají daleko vyšší váhu, než bychom měli my, to je celkem jasný. Ale pořád to není žádný rozhodující politický útvar, který by mohl nařizovat jednotlivým státům. A toto opomenuli právě v tom pořadu, v tom videu, co tam o tom hovořili. Protože toto bylo doporučení a Evropská komise může na toto doporučení reflektovat anebo taky nemusí. Tak, to jsem právě chtěl říct, protože já jsem se vysloveně na tenhle ten dokument ptal právě přímo na půdě Evropského parlamentu, ne teda osobně, já jsem si to obvolal. A je to v podstatě, tenhle ten dokument je deklarativního charakteru. Ano. To znamená, a ještě prosím vás jednu věc důležitou, takovýchto dokumentů od různých neziskových organizací, a teď říkám, oni to můžou samozřejmě protlačit i přes frakce, oni to rádi protlačují přes frakce, jako je ALDE nebo ano. LIBE a další, tak těch je spousta. Oni samozřejmě, ty neziskové organizace, neleniví, ale jak správně říkal Vladimír, tak Evropská komise se tím zabývat může a nemusí. A zatím je správně na to poukázat, že takovýto dokument nebo takováto aktivita těch neziskových organizací to je. Ano. To každopádně, ano. To je chvályhodné. Ano. Ale je potřeba si dávat velký pozor na to, do jakého kontextu to člověk vkládá. A další věc bych ještě chtěl říct, ano, já uznávám i, že ta cesta sledovat vlastně ty snahy o zrušení, ne o prolomení, protože prolomeny už jsou, ale o zrušení Benešových dekretů, je správná cesta vlastně tím sledováním, řekněme, těch legislativních změn i v rámci právě těch lidských práv. Ale jak říkám, tady je důležitý, velice důležitý, že to acquis communautaire má určitý průběh, že se to vlastně neustále doplňuje a
A pokud tady někdo říká, že by na vlastně, nebo by tady bylo řečeno, že na základě nějakého evropského práva v rámci tedy lidských práv dojde ke zrušení Benešových dekretů, tak já můžu jenom znovu říct, že ty práva v rámci lidských práv už tady dávno, dávno máme a soudy na základě těchto práv právě už vlastně se vyslovili ve prospěch některých těch žadatelů o navrácení majetku. Takže to není vůbec nic novýho. Vůbec nic novýho. Jo? A já bych byl velice opatrnej, opravdu velice opatrnej, a já jsem na to od začátku, co vlastně se těmhle těm věcem věnu, velice opatrnej na to, říkat přesný termíny a říkat vlastně, že se stane něco tehdy a tehdy přesně, pokud to nemám vysloveně, jak se říká, černé na bílém. Protože potom se stává to, že právě se strhne lavina, strhne se lavina a člověk se tím potom je nucený v podstatě zabývat a zkoumat, jestli je to skutečně pravda nebo není pravda, jenom na základě toho, že ten vlastně původce té zprávy nedodá veškerý podklady pro to svoje tvrzení. A na tohle to bych chtěl, aby si, a to nemyslím zle, ale spíš jako kriticky, aby si na to skutečně každý dával velký pozor. Já jenom připomínám, že jsou tam silné tlaky ze západní Evropy, hlavně od šlechtických rodů, samozřejmě, na zrušení Benešových dekretů. Například teďka Lichtensteinové prohráli jeden malý soud tady u nás, odvolávají se právě na ony lidská práva, ano, která jsou přijmutá Evropskou komisí, Evropskou unií, ale už se tady neříká, z jakého důvodu jim tyto majetky byly zabaveny právě malým dekretem prezidenta Beneše. A to byla kolaborace s nacisty. A jenom konkrétně u těch Lichtensteinů, veškerý jejich majetek v současné České republice získali od Ferdinanda II. A později III. Po Bělohorské bitvě, kdy se vyháněli čeští šlechtici, popravili tam na Staromáku hodně a rozdával se majetek těmto rodům. Karel Lichtenstein v té době ovládal skoro celou Moravu a tehdy na základě darovací smlouvy od císaře Ferdinanda dostali tyto majetky. To znamená, že jestliže tady například u církevních restitucí říkají Havlerka, co bylo ukradeno, má být vráceno, tak tady, v tomto případě u Lichtensteinu a Walderode, na ty to platí totiž taky, tak tady by to mělo být vráceno, když už jsme v podstatě u podstaty toho problému, těm rodům, kterým to bylo tím Ferdinandem po Bělohorské bitvě při rekatolizaci sebráno, ukradeno. Takže asi takhle k tomu jenom takový dodatek. Ale dobře, další věc, která se tady hodně probírá, to je Zdenku Istanbulská smlouva. My víme, že ano, snad Slováci jako jediný stát Evropské unie, protože já si nepamatuju, možná jestli to víš ty líp, já nevím, že by, nebo naši posluchači, já vím o tom, že Slováci to odmítli, čímž jim teda skláním poklonu. U nás, včera jsme se o tom bavili s Okamurou, to nevypadá vůbec dobře. Já jsem spoléhal na prezidenta Zemana, který hned z počátku, když se vyrukovalo s Istanbulskou úmluvou, tak prohlásil, že to je zbytečný, protože to máme už obsaženo všechno, co tam je, máme obsaženo v našem zákonodárství. Ano. A teď otočil, že by to podepsal, že proti tomu nic nevidí.
Ne, já to trošku poupravím. Ta zpráva nebo ten výrok prezidenta Zemana už je několik měsíců starý. Ano, je starší. A on tam tenkrát řekl i tu první část, co si říkal ty, ale on k tomu dodal, že on k tomu právě dodal, že jako to, že právě tam s tím problém, nebo v tom jako problém nevidí, nebo něco v tom že, v tom si, že s ním problém nemá, tak nějak. Tak, ano, že, ano. Já to teď prozradím, my jsme dávali, já jsem tu Istanbulskou úmluvu rozebíral docela dost dopodrobně, kde jsem dával vlastně do souvislostí nejenom právě ty články z Istanbulské úmluvy, ale i k ním přiřazený potom odstavce z důvodové zprávy Rady Evropy, o který třeba paní Válková tvrdí, že neexistuje. Hmm. A jako zpětnou vazbu jsme dostali tenkrát, a to bylo právě až po tom výroku prezidenta republiky, že se k tomu prezident republiky postaví pokud by mu to přistálo na stole, tak se k tomu postaví negativně. Ale já samozřejmě víš, jak to je, co je psáno, to je dáno. Ano, ano, tak. Ano, ano. A já nechci tady zase šířit nějakou falešnou naději. Takže já nevím, co si o tom, já vím, co si o tom mám myslet. Já si myslím, že pokud by prezidentovo stanovisko bylo dneska i dneska tedy stejný, jako bylo tehdy, je to pro mě vlastně, by to byl pro mě důkaz toho, že prezident republiky nezná ten obsah té úmluvy. Jo, to není omluva, ale prostě mě to tak přišlo tenkrát, protože já jsem to viděl, ten záznam, kde on o tom takhle hovořil, protože to docela lítalo po sociálních sítích, tak on tam dokonce i to snad řekl, že on nějak přesně ani neví, jako co tam je. Tak já doufám, že dneska už to teda ví, když nám to bylo určitým způsobem jako potvrzeno, a že by skutečně ta ratifikace té Istanbulské úmluvy přes jeho podpis, nebo spíš teda nepodepsání, jako neprošla. Ale já tady chci ještě zmínit jednu věc. Včera, teď v konci nejsem úplně jistý, byla interpelace poslankyně Majerový Zahradníkový právě týkající se ratifikace Istanbulské úmluvy v poslanecké sněmovně. Ano. A premiér Babiš na to reagoval tak, že slyšet jako názory obou stran. A což se mi teda jako líbí na jednu stranu, protože samozřejmě on tam neřekl ani že jo, ani že ne, ale co se mi líbí, tak že se prostě o to zajímá a chce slyšet oba dva ty názory. A to je v této chvíli za prvé velice důležitý, a za druhý to dává určitý prostor ještě k nějaký další práci a samozřejmě k nějakému dalšímu vyjednávání. A dál se k tomu vyjadřovat ze strategických důvodů teďko nechci. Já ale tam jenom chci dodat to, co jsme se bavili včera s Okamurou, tak v současné době, když se baví s poslanci, tak ti, ano, ti jsou rozhodující, protože ten debil blok, ten bude samozřejmě pro Istanbulskou smlouvu všemi deseti, včetně Pirátů, protože ty taky zařadím do toho debilního bloku. Takže podstatní budou 78 poslanců, ano. Většina z nich se přiklání k tomu, protože pravděpodobně taky neznají důvodovou zprávu, že by to proto odhlasovali. A já tu důvodovou zprávu jsem posílal už Okamurovi, protože ji mám od tebe, a on na ní asi pozapomněl, takže
Já to ještě budu mluvit v pondělí, protože Tomio Okamura odlítává. Teďka budou mít prázdniny nějaký, tak odlítává na dovolenou, protože ji neměl v létě. Tak to dám, nebo pošlu to panu předsedovi bezpečnostního výboru Radku Kotenovi, se kterým mám pořad v pondělí. Aby to v podstatě s prosbou, aby to rozmnožili, tu důvodovou zprávu, a dali to všem poslancům ve sněmovně na stůl. Jestli si to přečtou, to nevím. Tam je důležitá ta důvodová zpráva Rady Evropy, protože ono těch důvodových zpráv je samozřejmě několik. A neziskovky a lobbysti operují důvodovou zprávou Evropské komise, což je samozřejmě naprosto nesmyslná zpráva, která jenom tu Istanbulskou úmluvu obhajuje, ale v podstatě nic zásadního nebo směrodatného neobsahuje. To je jenom v podstatě písemný vychvalování Istanbulské úmluvy. Ta důvodová zpráva Rady Evropy pochází od stejného vlastně, řekněme, vydavatele nebo tvůrce Istanbulské úmluvy, tedy od Rady Evropy, a je to manuál, je to návod, abych mluvil prostě srozumitelně pro úplně všechny, je to návod, jakým způsobem má být Istanbulská úmluva do našeho práva implementována, a hlavně další důležitá věc vysvětluje ty pojmy, které jsou spekulativní mediálně do dneška, co to je gender, co je to genderový mainstreaming, pohlaví a tak dále a tak dále. A také podrobněji vysvětluje každý jeden odstavec a článek, který je v Istanbulské úmluvě napsaný. Takže a tato důvodová zpráva, a to je úplně to nejdůležitější, se nedá nikterak obejít. Ona je pevnou součástí Istanbulské úmluvy. Nedá se obejít. To znamená, že dneska, pokud kdokoliv dostane do ruky Istanbulskou úmluvu, jenom ten text Istanbulské úmluvy, a přečte si to, tak tam si může v podstatě 80-90% toho obsahu vyložit po svém. Ale pokud k tomu má i tu důvodovou zprávu, tak zjistí, že si vůbec nic nemůže vykládat po svém, ale musí to vyložit přesně tak, jak uvádí ta důvodová zpráva. A v tom je celý ten zakopaný pes. Proto se ty neziskové organizace, proto se úřad vlády, respektive ten jejich výbor pro rovnost žen a mužů a další, brání tomu tuto důvodovou zprávu přeložit a zveřejnit. Ono samozřejmě, číst to je pro normálního smrtelníka taky velice náročný, je to 70 stránek. K tomu je další XY stránek té Istanbulské úmluvy. Musí tam člověk přiřadit ty různé odstavce tak, jak k sobě patří. A tak dále, a tak dále. Není to úplně jednoduchý. A člověk tam musí samozřejmě vyhledávat také ty věci, které jsou v podstatě nepřijatelné. A mně to trvalo, prosím vás, 3/4 roku. Jo, to neznamená, že když člověk dostane vytištěných 70 papírů a přečte si je, že má jasno. Člověk nad tím musí i přemýšlet. A bohužel oni, teďkon zase opět hovořím o výboru pro rovnost žen a mužů, kde sedí neziskovkáři už desítky let, jedni a ti samí, z těch různých gender lobby a tak dále. A další, co to podporují, tak samozřejmě, oni moc dobře vědí, oni to znají, oni vědí, o co jde, ale oni hrají na čas, protože oni vědí, že čím míň bude mít protistrana času, tím míň času budou mít k tomu, aby to vůbec celý dali dohromady a pochopili to. A úplně stejný postup, to je ještě dovětek jenom k tomu, byl u globálních paktů. Já jsem globální pakty sledoval od prvního hrubého návrhu. Myslím, že až pátá verze byla ta konečná. A teprve,
až když bylo těsně před, řekněme, tím schvalováním nebo přijetím, tak teprve těsně před tím se teprve dali věci do pohybu a začal se tím někdo zabývat. No a jak to vypadalo? Vypadalo to tak, že běhala po sociálních sítích i po mainstreamových médiích, i po těch veřejnoprávních spousta nesmyslů, protože prostě nebyl už čas na to se tím pořádně zabývat. Takže tak. To jenom k tomu dodávám. A já jenom k tomu dodám to, co mi říkali oba europoslanci SPD, jak Ivan David, tak generál Hynek Blaško, že ty důležité, že to je taktika Evropské unie, Evropského parlamentu. Ty nejdůležitější informace dostávají, ty nedůležité dostávají dostatečně dlouhým přestihem, aby si to mohli přeložit, aby si to mohli prostudovat. Ale ty nejdůležitější dokumenty dostávají den, dva dny před tím zasedáním. Ano. A dokonce, říkal generál Blaško, že to usnesení o tom právě, že by se mohli zrušit, teda v dikci toho usnesení, že by se mohlo přehodnotit druhá světová válka, to znamená včetně postupnické dohody, tak to dostali snad půl hodiny před tím zahájením té schůze. Jo? To je všechno zděnku úmysl, aby ti poslanci se nedokázali. Jinak, já tady mám originál té důvodové zprávy Rady Evropy. Je to v angličtině a musím ti dát za pravdu, já jsem si to zkoušel přeložit a bez slovníku to nejde, protože tam jsou výrazy, kterým já vůbec neznám. Mm-hmm. A tak jsem to vzdál. Nicméně to pošlu tomu panu Kotenovi se žádostí, aby to nechal přeložit a rozdál to, ale zároveň tam pošlu i tvou rozborovou zprávu Istanbulské úmluvy. Ta je v češtině. Ano, já jsem některé ty články právě, které jsem potřeboval pro ten rozbor, ty zásadní, také ty jsem přeložil a tak. Nechal jsem je i právě skorigovat. Přesně tak. Takže obě dvě, já to mám, tak obě dvě tyto, oba dva tyto materiály znovu, já už jsem to posílal, ale zřejmě, protože tehdy se řekalo, že Istanbulská smlouva, to říkal tady Jiří Kobza, že to tak vypadá, že se na ní nedostane v tomto volebním období. Takže se to utlumilo. Nicméně, teď se ta diskuze opět obnovila. Já teď nevím a ptám se tě, myslíš si, že to je úmysl těch rozvracečů, aby tady vyvolávali zmatky, strach obyvatel a nedůvěru? A nebo to je skutečný? Já totiž jsem se ptal jak Jiřího Kobzy, tak soukromě jsem se ptal Radka Kotena i Tomia a oni nevědí o tom, že by se v nejbližším programu vůbec Istanbulská smlouva měla zařazovat. Co jsem slyšel já, tak do konce roku není ani prý žádný místo, jako žádný časový prostor na to, aby se Istanbulská úmluva vůbec nějakým způsobem dostala do poslanecké sněmovny. Ovšem, pozor, to je důležitý, samozřejmě ty tlaky těch neziskových organizací a tlaky toho výboru pro rovnost žen a mužů jsou enormní a jsou obrovský. A i když to vypadá, že z největší pravděpodobností skutečně do konce tohoto roku se to opravdu do sněmovny nedostane, stejně tak jako manželství pro všechny, tak je potřeba si tam nechávat tu malinkou rezervu, protože nikdy čeho ty neziskovky a ten výbor úřadu vlády, ten vládní výbor, co oni jsou schopní si prolobovat nebo řekněme i vynutit. Jo, ale jak říkám, nechci tady spekulovat, ale z největší pravděpodobností skutečně do konce roku toto neprojde. Samozřejmě, že ty neziskovky by byly velice rády, kdyby se to ratifikovalo co nejdříve, protože pro ně to znamená hlavně, a to je to nejdůležitější, neuvěřitelný přísun financí.
Jo, protože ten je samozřejmě v té Istanbulské úmluvě, ale hlavně v té důvodové zprávě velice pevně zakotven. Povinnost nejenom financovat stávající neziskové organizace, ale dokonce vytvářet i nové neziskové organizace. Ano. Takže to je vlastně jediný, co k tomu můžu říct. Já pokud bych se dozvěděl, že se to někde na pořadu projednávání objevilo, tak samozřejmě, že okamžitě bych dal vědět. Ale okamžitě bychom o tom udělali nějaký speciální pořad, protože to je velice důležitý. Další věc k tomuto je ještě jedna věc. Tam se totiž už objevují neskutečné snahy a těšení se takzvaných obchodníků s chudobou. Protože jestliže teďka vydělávají na našem nesmyslném systému vyplácení dávek na bydlení, kdy tito obchodníci tam dělají všechny podvody a vydělávají na těch nejchudších střílené peníze, tak to je jenom pakatel proti tomu, kolik by dostávali za ubytování těchto migrantů. Takže oni se na to těší, už aby to bylo. Tak jako tam nejde jenom o ty migranty, že jo? Co se a to je to nejtěžší, nejhorší, že čeští lidé, a víme, co se děje, že jo? Co se děje na západě od nás, co se děje u vás v Německu. Takže já to nepochopím, co pro mrzký peníz jsou lidi ochotní udělat, třeba zničit vlastní zemi. No je to hrozné. Ano, je to tak. Jinak, prosím vás, já se vrátím, teda když o tom, Vladimíre, mluvíš, k tomu berlínskému akčnímu plánu pro novou evropskou azylovou politiku. Ten podepsala i česká nezisková organizace, teďkon, nevím přesně, jak se jmenuje. Ale ten šéf se jmenuje Rozoumek. OPU, ano. Je to organizace pro uprchlíky nebo pro migranty a uprchlíky a samozřejmě tato politická organizace nezisková nejenom, že napsala i stížnosti přímo, a to se budete divit, i na pana Hamáčka, protože mu vytkla, že teda jako se nezasazuje důsledně pro přijímání uprchlíků a podobné věci, zkritizovala kde koho, vládu, Babiše, všechny, tak tato nezisková organizace je typickým příkladem toho, že prostě oni jejich zájem jsou hlavně ty peníze. Ano, protože ano. Čím více migrantů, tím více peněz. Ze státu, z Evropské unie, z těch jejich fondů samozřejmě, od Soroše, Open Society Foundation. Mimochodem, Open Society Foundation, já jsem zatím nenašel jedinou neziskovou organizaci politickou, významnou, která by tím Sorošovou OSF nebyla financována. No. Takže samozřejmě, hlavní motivací jsou peníze. Za vším hledej peníze. Přesně tak. A to jsou přesně ti lidé, kteří tohleto dělají, kteří naprosto nechápou význam slovo vlastenec. Co to je vlast? Na co to je? Na co je to dobrýho? Ale pokud bychom se dostali do takové situace, jako se dostávají ve Švédsku, v Dánsku a vůbec v celé západní Evropě, Francie, Británie, tak by zjistili, že ty peníze nejsou všecko. Ale chci říct ještě jednu věc, když jsi mluvil o těch neziskových organizacích. I o tom jsem včera mluvil s Tomiem Okamurou. V parlamentu už leží půl roku několik opakovaných návrhů na zařazení bodu do jednání sněmovny o neziskových politických organizacích, aby museli mít transparentní účty. Aby bylo jasně vidět a zveřejňovat je. Aby bylo vidět, odkud vlastně jdou peníze.
To znamená, že by se měl měnit zákon o neziskových organizacích s politickým zaměřením, který by byl podobný, jaký je zákon o politických stranách a hnutích, kde musí, na rozdíl od neziskovek, zveřejňovat veškeré příjmy a od koho to pochází. A teď si, Zdenku, představ, že to tam opakovaně dávají a opakovaně proti tomu brojí všichni, počínaje debilblokem, KSČM ku podivu se proti tomu postavilo, no a samozřejmě ANO. Takže jediná strana, která toto opakovaně žádá zařadit na bod jednání, je SPD, ale je příliš slabá. Ten vliv a ten tlak těch neziskových organizací je obrovský. Oni mají politický vliv a oni mají i ekonomický, nebo takhle, co? Oni mají ekonomickou sílu. Politickou ano. I ekonomickou sílu, ano, tak, abych ano. To řekl přesně. A já tady uvedu jenom jeden příklad. Já jsem nedávno napsal jeden článek o tom, jak to bylo s tím vlastně s tou první adopcí, umožněnou adopcí dítěte nebo chlapce z dětského domova registrovaným homosexuálem. A velkou roli, já to nebudu rozebírat dopodrobna, jenom řeknu to zásadní, velkou roli tam hrálo pár věcí. Za prvé, ten, kdo si vlastně žádal a kdo podával k ústavnímu soudu tu žalobu, tak nebyl takzvaný řadový homosexuál nebo někdo, kdo by z pocitu, řekněme, nějaký křivdy systému šel do tohoto sporu se státem, ale zjistil jsem, že to byl jednatel politický neziskový organizace Proud, LGBT organizace Proud a měl k dispozici právníka, který od začátku založení této neziskové organizace v této neziskové organizaci taktéž figuruje. A samozřejmě, že ono potom se velice jednoduše takhle protlačují a prosazují zákony. Plus se dá změnit veřejné mínění, když v podstatě se najde člověk, který jde do takovýhleho například soudního sporu až k ústavnímu soudu se státem a samozřejmě dostane mediální publicitu, má to zaplacený a tak dále a tak dále. Jo? Takže takhle to prostě funguje a já chci jenom tady říct jednu velice důležitou věc, ať už Istanbulská úmluva, tyhle ty genderisti, nebo manželství pro všechny, ta takzvaná LGBT komunita, prosím vás, to nejsou stovky nebo tisíce lidí. To je pár jednotlivců, kteří se točí v těch neziskových organizacích, jsou propojení a osobně zastoupení v několika z nich a prostě se vzájemně doplňují a prostě fungují přímo v rámci těch neziskovek. Takže když to řeknu jednoduše, zase aby to každý pochopil, 30 lidí z jedné neziskovky, ne takhle, pardon, 30 lidí třeba z 10 neziskovek má prostě tady ovlivňuje potom jak politiku, tak i veřejné mínění právě přes neuvěřitelný přísun peněz ze zahraničí, to je důležitý říct, hlavně ze zahraničí, americká ambasáda, Soros, já nevím, kdo tam všechno ještě další je. Hodně norský fondy. Jo, norský fondy samozřejmě a tak dále. A ono, oni tím, že mají takovou obrovskou sílu, že mají ten dosah i přes ty média, tak ono to potom vypadá na veřejnosti, že oni mají neuvěřitelný zástupy zastánců a příznivců a toho. No nemají. Je to lež. Je to lež samozřejmě, ale je to lež podporovaná a v podstatě koupená za ty zahraniční peníze
a podporovaná tedy těmi našimi médii. Je to zajímavé se probírat těma neziskovýma organizacema, dá to spoustu práce, je to velice náročný, ale potom, když se člověku vlastně ukáže celý ten obraz, jaký lidi v nich figurujou a jaký lidi potom figurujou navenek, jako řekněme mediálně a veřejně, tak člověk se tomu musí smát, protože je to opravdu jenom hrstka lidí. Hrstka lidí. Každopádně, Zinku, teď tě asi namíchnu, ale až to budeš mít zpracovaný, tak doufám, že o tom uděláme speciální pořad. A tak to samozřejmě, to já s tím naprosto počítám. Ono to chvíli bude ještě trvat, jistě. Ale určitě to bude hotový do té doby, než se bude projednávat Istanbulská úmluva a manželství pro všechny. Oni totiž spousta lidí, to jenom řeknu na závěr, teď asi toho prvního bloku našeho vysílání, si z toho dělá pořád srandu. Ale ona to opravdu sranda není, protože za prvý gender a LGBT to je jedna ruka. To je spojená nádoba, která je promíchaná do sebe. A pokud tomu někdo nevěří, tak nejlepším důkazem je to, co jsem teď říkal, a to jsou právě ty neziskovkáři, kteří figurují v těchto z těch neziskovkách, gender LGBT, plus ten, kdo je financuje. Protože ty zdroje finanční mají naprosto totožný. Takže tam je to velice zajímavé. Ale určitě na to vysílání uděláme a já ti samozřejmě exkluzivně pošlu veškerý podklady pro to. A navíc ještě se vracím k tomu včerejšímu vysílání s Tomiem Okamurou, který tady řekl jednu zásadní věc. Právě ze zkušenosti dětí z dětských domovů, protože on tam byl. Nikdo doposud nespracoval studii, jak se cítí ty děti, když zjistí, protože oni si je ti homosexuálové a je zlostejno, jestli jsou to gejové anebo lesby, zkrátka muži či ženy, ale nikdo nespracoval studii, jak se cítí dítě, které se z nich u nich bez své vlastní vůle samozřejmě ocitlo. Protože Tomio Okamura tvrdil z jeho vlastní zkušenosti, on se tam teda naštěstí nedostal, ale měl tam nějaké takové podobné případy, nebo si tam umí vsítit do toho, tak Tomio tady doslova řekl, když si to ty děti začnou uvědomovat, tak je to namašli. Takže my bychom měli teď začít působit, a já už to začnu hned okamžitě dělat, že budu působit na všechny politiky, kteří tady budou vystupovat, a vlivné lidi, publicisty, aby se tímto problémem začali zabývat, Zdenku. Zkrátka, co ty na to říkáš? Aby se začali problémem zabývat, co na to budou říkat ty děti, když se jedná o ty děti a na ty se kašle. Tak, ono je to, ono je to trošičku hlubší, tenhle ten problém. Protože tady samozřejmě to nikdo, na to žádná studie není. A to nikdo neví. Ale na co studie jsou a co je jasný a co řekne každý psycholog, tak to, že pokud je dítě odtrženo od biologické matky, může to na něm zanechat katastrofální následky ve vývoji, teda v rámci vývoje jeho identity. To je prostě nespochybnitelný fakt. Nemusí to být ve všech případech, ale může to být. A teďkon, samozřejmě, protože lidi vědí, že já jsem taky homosexuál a já jsem se tím teda přestal tajit tím, když jsem začal bojovat vlastně, řekněme, v rámci tady toho genderu a těch nesmyslů LGBT. Když to řeknu úplně upřímně, jo, já jsem samozřejmě se taky o děti staral, ale tady je obrovský rozdíl mezi tím, jak je to třeba nastavený dneska a mezi tím, co přináší manželství pro všechny. Protože pokud dneska se dva homosexuálové nebo dvě lesby starají o dítě právě z nějakého takového zařízení, už to tady funguje nějakých 14 nebo 15 let, tak to dítě, a to je na tom to největší gro, to nejdůležitější, to dítě ví, že se o něj starají cizí lidé a že to nejsou rodiče. Ano, ano. To je velice důležitý, protože to dítě ví, že někde má tu matku a toho otce. Ono ví,
že se třeba na něj ty jeho rodiče vykašlali. Jo? Že ho prostě se ho zbavili. Ono to ví. Ale tím, že to ví, tak to není překážkou v tom vývoji té jeho identity. On to dítě se s tím dokáže srovnat snáš, než když bude po uzákonění toho manželství pro všechny žít ve lži, že má dva tatínky a nebo dvě maminky. Jestli jsem to řekl ano, srozumitelně. Správně. Ano, ano, řekl jsem to srozumitelně. Tam jde hlavně o tuhletu stránku věci. A ještě tady chci k tomu říct jednu věc. LGBT aktivisti a ty neziskovky a lobbysti hlavně, oni tady vlastně do veřejného prostoru pouštějí zprávy toho typu, jakože v podstatě homosexuální a lesbický páry jsou naprosto bezchybný, nikdy v nich nemůžou být žádný problémy a to dítě, který do nich řekněme přijde nebo se do nich narodí, hlavně teda tou umělou cestou, tak že takový dítě prostě bude bezmezně šťastný. A oni se obrací na tom, že tatínek a maminka, tenhle ten model rodičů, že přeci v takových rodinách dochází k týrání dětí, k zanedbávání a tak dále a tak dále. Ale prosím vás, kdo zaručí, že ty problémy, kteří mají heterosexuální páry, se nevyskytnou v těch homosexuálních nebo v těch lesbických. Toto nemůže zaručit nikdo. A to je ta obrovská lež. Ale o tom si ještě povíme po přestávce, protože to by chtělo trošičku, chtěl by to trošičku rozvíct, jak to mám ano. Taky fakta nějaká, jo? Ano, takže, ano. Protože jsme přetáhli, takže my se ohlásíme zase tak 2015 až 2018 a teď si dáme tu přestávku, ano? Dobře, tak jo, děkuji. Máme po přestávce a já volám Zdenku, Zdenka Chytru, jestli se slyšíme, Zdenku, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak, už jsi tady, dobrý, tak ještě jednou vítej u nás na Svobodném rádiu opět. Já jsem tady slíbil a promluvám se posluchačům, ještě probereme trošičku důkladněji to adopci těch dětí těmi homosexuálními pány, těmi páry. Není to tak dlouho, co vydal Vladimír Putin výnos, že zakázal adopci dětí ze Ruské federace do jiných států, především do Spojených států, protože pátráním po osudech těchto dětí zjistili otřesná fakta. Za prvé, spousta dětí tam bylo adoptováno z Ruské federace, tedy ruských dětí, aby plnili funkci domácích otroků se vším, co k tomu patří. Za druhé, adoptovali si je mnohdy pedofilní páry, kteří se na těch dětech, protože neměli americké občanství, tak se na nich vyžívali. A za třetí, objevily se tam i některé případy, že se ty adoptované děti prostě ztratily. A je předpoklad, to není fakt, to nezjistili ty ruští vyšetřovatelé, ale předpokládají, že byly použity na orgány. Takže není pravda. A další fakt je, podívejte se do statistik, která skupina občanů světově je nejvíc promiskuitní. Jsou to gejové a lesby. Takže jsou tady i příklady z České republiky, kdy si tady adoptovali dva gejové dvojčata chlapce, pak se rozešli. Jeden odjel zase někam do ciziny a naprosto necitelně ty bratry od sebe odtrhli. Takže toto všechno hrozí, pokud by se těmto lidem povolovalo adopce dětí. Já jsem taky proti tomu. A řeknu ti, Zdenku, ještě jednu věc. Já bych taky chtěl být jako Ben, jako Usain Bolt, světovým rekordmanem v běhu na 100 metrů a vyhrávat zlaté medaile a vydělávat miliony a miliony dolarů. Nemám k tomu tělesnou dispozici, nebylo mi to dáno,
tak jsem se Usainem Boltem nestal. To samý nemůže být člověk, který je postižen třeba slepotou, tak se nemůže stát vynikajícím lovcem třeba. A stejně tak jsou postižení tou homosexualitou tito jedinci a nemůžou splodit biologickou cestou dítě, a tak si myslím, že hold se musí svůj život zaměřit nějak jinak. Teď by mě zajímal tvůj názor, Zdenku. Tak můj názor je v podstatě veřejně známý. Já ty adopce dětí tak, jak to zamýšlejí, taky naprosto neuznávám. Já nemám nic proti tomu, a to se možná na mě budou posluchači někteří zlobit, ale já nemám nic proti tomu, co tady funguje vlastně do dneška. To znamená, že když dva homosexuálové nebo dvě lesby se opravdu starají o nějaký dítě z dětského domova, s tím ale, že oni ho neadoptují, ale já nevím, jak se ten termín říká. Oni jsou adopce a potom... Pěstouni. A potom, no, a to oni už můžou tady 14 let, jenomže tady jsou zase velký rozdíly. Jo? Když je to dítě takhle zdaný, tak jak to dneska funguje, tak samozřejmě tam je mnohem, tam jsou mnohem tvrdší pravidla. Tam samozřejmě ty kontroly těch sociálek a tak dále jsou mnohem častější a v těch případech, které v České republice jsou, tak se zatím, a je to logický, protože to legislativa prostě je nastavená tak, aby chránila hlavně ty děti, tak tam nejsou žádný, nebo nebyly zatím žádný případy nějakého, řekněme, pochybení, zneužívání a tak dále. Ty adopce jsou o něčem úplně jiným. A to je, ono to souvisí hodně s tím, o čem jsi hovořil ty. Ten pár, o kterým já jsem mluvil, ten pan jednatel té neziskovky, tak když vyhráli s tím jeho přítelem a s tím advokátem ten soud, tak krátce na to se sebrali, odstěhovali se do Holandska a v podstatě odtamtud stále tento dotyčný jednatel, aspoň podle toho, co má napsáno na profilu, stále lobuje vlastně v České republice za uzákonění manželství pro všechny. Teďkon je zrovna taková propagandistická výstava na nádraží, na Masarykově nádraží v Praze, kde má i svoje fotky. Mně osobně, a je to můj osobní názor teďkon, to není něco, co bych měl podložený, ale můj pocitový osobní názor je takový, že celá tato maškaráda s tím ústavním soudem a protlačení toho zákona o tom, že může tedy jednotlivec v registrovaném partnerství adoptovat dítě, byla naprosto účelová. Jo? Ale říkám, je to prostě můj názor. Ty děti, já se ještě vrátím zpátky k tomu, o čem jsem hovořil, ty děti, které dneska žijí v takovýchto párech, které se starají o ty děti z těch dětských domovů, tak samozřejmě oni nejsou jejich dva tatínkové nebo dvě maminky a ty děti to vědí. A já tohle to považuji za celý to gro toho vlastně toho problému, protože pokud se tady uzákoní ty adopce, tak samozřejmě za prvý ty děti budou například moc být adoptovaný a odvážení do zahraničí, jo, to jak ty říkáš, to už jsme viděli na tom prvním příkladu, jo. Okamžitě, prostě v podstatě téměř okamžitě zmizeli do Holandska. A nebude, úřady nad nima nebudou mít
samozřejmě žádný dohled, jo, tak jak je tomu teď. A dochází tam vlastně i k té ideologické převýchově, i když neúmyslný například, v tom smyslu, že prostě jsou dva tatínkové a nebo dvě maminky. A já prostě s tímto nemůžu vnitřně souhlasit a nikdy s tím souhlasit nebudu, i kdyby mě zastřelili. Protože dva tatínci a nebo dvě maminky prostě podle mýho jsou naprostej biologický a genderovej nesmysl. A problém je ten, že jakmile se tohleto uzákoní, tak se to samozřejmě dostane do učebnic dětem. To je jasný, to vidíme tady, to jsme viděli v té učebnici, že jo, jak jsem měl u tebe, Vladimíre, ve studiu. Jo, a najednou ty děti se začnou učit, že rodiče, máma, táta je zastaralej přežitek, model, a že dneska jsou prostě rodiny rozmanitý, duhový, nebo respektive rodiče, že můžou být táta, máma, kdy táta je žena a máma je muž a podobný nesmysly. A toto mi vadí. Toto mě na tom vadí úplně nejvíc, protože já jsem bytostně přesvědčený o tom, že pokud se někdo stará o dítě a je jedno úplně, kdo to je, jestli jsou to biologický rodiče, náhradní rodiče, nebo i třeba ty dva chlapy, nebo ty dvě ženský, protože prostě takový děti jsou a takový lidi jsou, který takový děti mají, tomu nikdy nezabráníme, nebo to jako neovlivníme. Ale tady jde o to, aby jim nebylo ukraden ten jejich dětí, ten nárok na ten jejich osobitý vývoj a vývin. Jo? Protože samozřejmě, pokud to dítě bude žít u lidí, kterým bude říkat táto, táto, nebo mámo, mámo, no tak samozřejmě, že to ten jeho vývoj určitým způsobem ovlivní. Prostě to je jako jasný akor, když se k tomu přidá, že může být těhotný muž, jo, když se to dneska taky dočítáváme. A tady je důležitý si ještě uvědomit, že ta LGBT agenda je pevně propojená s tou genderovou agendou. A to je prostě ideologická přeměna společnosti. Oni to tak i uvádějí samozřejmě. A ideologická přeměna tedy i těch dětí. A pokud se bavíme potom o tom genderovém ovlivňování těch dětí, no tak tady statistiky potom už hovoří jasně. Tady stoupá na západě, kde teda, jak říkají ty podporovatelé manželství pro všechny, dyk ono se nám to tam uzákonilo, funguje to tu už 21 let, příklad toho Holandska, a nic se tady strašného nestalo, nebo v Anglii, že to nikoho neovlivňuje, ale ono to ovlivňuje, protože tyhle země se vyznačují nízkou porodností a vysokým počtem dětí a mladistvých s poruchami genderové identity, to znamená s takzvanou genderovou dysforií. A to už tyto sociální inženýři prostě nezmiňují. Jo. A oni taky zjenku nezmiňují jednu věc, konkrétně si mluvím o té Anglii, že právě z těchto rodin je statisticky nejvyšší procento dětí združujících se do různých gangů, právě proto, že jsou vyčleněni z té komunity dětí z normální biologické rodiny.
Ano, ono podobný, promiň, že tě přeruším, ono podobný je to právě i u těch přistěhovaleckých dětí, protože ty určitým způsobem taky trpí ztrátou té své identity. Když ty druhý, třetí generace, tak oni se narodí třeba v Německu, jo, ale přitom rodiče mají, já nevím, tamhle někde z Libie nebo z Libanonu, jo, a teď, když se takového dítěte zeptáte, seš Libanonec nebo seš Němec, tak to dítě neví, co má na to odpověď. Ten mladistvej neví. Ano. A oni prostě pokud se tady bude podceňovat ta otázka toho původu, a tak samozřejmě, a bude se potlačovat, tak samozřejmě to zanechá potom na těch dalších generacích následky. Prostě tak to je a je to vědecky potvrzený. Tak a jdeme k otázkám. Zdravím Zdeňka a pana Kapala. Pan Kapal zmínil, že by Zeman Istanbul podepsal. Zubatá kloboučnice Válková obrátila a za Istanbul bojuje jak divá. Ať mi nikdo netvrdí, že je zatím tlačenka. No to by bylo, že není zatím tlačenka. A Bureš, ten nechá podepsat všechno. Co vy na to? Nevypadá to dobře, nebo se mýlím? PS, nejvyšší soud rozhodl ve prospěch Somálky. Soud ohledně šátku na zdravotní škole. Jak dlouho si to necháme líbit? Ještě musí přijít. Co ještě musí přijít, abychom se to nenechali líbit? Nějaký Čech včera údajně pobodal negra. Nevíte o tom víc? Petr se ptá. Tak o tom pobodání, ono to bylo trochu jinak, než to bylo prezentováno. On totiž podle těch informací, které já jsem dostal, tak ono se to začalo to škorpení napadáním toho černocha, toho bílého našeho člověka už v tramvaji. Šel za ní potom do toho obchoďáku a tam ho napadal, no a tomu prdli nervy a on ho pobodal. Nicméně bude teď souzen za pokus o vraždu, to znamená, dostane paletu. Tak Zdenku, co říkáš na to, že je za tou Válkovou nějaká tlačenka? Tak za Válkovou není tlačenka. U Válkový je to tak, že Válková, když byla odejita z ministerstva, tak ona v podstatě byla nezaměstnaná. Ano. A v podstatě se neměla kde uplatnit. No tak dostala tuhle tu příležitost, tak se jí chytla a samozřejmě jede už podle těch jejich not. Je to jako nic jiného, než osobní prospěch v tom, ať nikdo nehledá. Jo? Protože paní Válková, co si budem povídat, už je v určitém věku a jako její uplatnění nebo schopnost se někde uplatnit je asi docela dost nízká. Takže jako koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Tam, tak, ano. Tam ano. Není vůbec o čem jako diskutovat. Starý přísloví, není to starý český přísloví, je to pořekadlo, abych byl přesný. Tak je z doby, kdy tady se snažili Osmani ovládnout tu středočeskou nebo středoevropskou kotlinu, tak tvrdili ti naši předchůdci, že poturčenec je horší Turka. Ano. Platí to v tomto případě. Mm-hmm. Paní Válková se, co by ministryně k tomu stavěla, dosti vlažně, spíše negativně, ale jak říkal Zdeněk, jakmile dostala šanci být v téhle v té radě vlády, no tak se těm páníčkům snaží zalíbit, dostává notičky a protože to je ženská, která je zvyklá poslouchat zřejmě, no tak to činí. Další věc, která tady byla, co říkáme na tom soudu, který, ano, já jsem to taky čet, za pravdu. Já bych řekl, že to je následek neschopnosti naší poslanecké sněmovny a senátu. Jestliže platí například ve Francii za absolutní zákaz nošení šátků a všeho, co zahaluje identitu, tak tady u nás se to záměrně, navrhují to SPD a záměrně se to nedává na pořad jednání a odmítá se to tvrdě. No a potom z toho vychází, protože takový zákon nemáme, tak z toho vychází názor nebo usnesení nejvyššího
toho ústavního soudu. Takže to je můj názor. A horší, nejhorší Zdenku, co říkáš na to, že v tomto případě hrála velice negativní roli paní ombudsmanka Šabatová. Tak jako paní ombudsmanku Šabatovou já kritizuju už dlouhodobě. Samozřejmě, já když jsem byl na jednom tom soudním stání, tak jsem tam neviděl jenom, tak jsem tam teda neviděl paní Šabatovou, ale viděl jsem tam pana Rumla. Takže tady je prostě evidentní, jaká sorta lidí zatím stojí. Já abych k tomu rozsudku dodal jenom to, že naprosto souhlasím a líbilo se mi vyjádření pana advokáta Ivanky Kohoutové, který teda tam rozebral, co soud vzal v potaz a nevzal v potaz. A já v podstatě můžu říct, že to... nebo souhlasím s tím, že to soudní rozhodnutí bylo politické rozhodnutí. Tam je to prostě evidentní, protože ten primární problém nebyly vůbec žádný šátky, ale ten primární problém byl, že ta Somálka neměla ani status azylanta a neměla potřební dokumenty. Takže jako mně to přijde absurdní, to rozhodnutí toho soudu, a je to vysloveně politická tlačenka, politický nátlak. Svědčí to o dvou věcech. Za prvé, fakt číslo jedna. Bylo zjištěno, že tato Somálka ve svým nízkém věku dostala od našich úřadů třikrát provizorní doklady a třikrát se jich zbavila. Třikrát je zahodila. To je jedna věc. Není jisté, jestli je to vůbec Somálka. Protože nikdo neskoumal a neověřoval její totožnost. Dokonce se tvrdí, že není ze Somálska. To je další fakt. A třetí fakt je ten, že tam se nejednalo ani o ten šátek, ale o to, že ta ředitelka školy nechtěla přijmout ke studiu žákyni nebo studentku, která neprokázala žádné vědomosti z předchozích škol. A toto je, jak si říkal, přesně tak Zdenku, politický rozsudek a ano. Jasně vidíme, že se nám nezávislá justice změnila na další politický subjekt ovlivňující život v České republice. A tak by to být nemělo. Tak teď nám volá Pepa, tak já ho vemu. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím Zdeníčka, ahoj Zdendo. Ahoj Pepo, ahoj. Já jenom chci k tomu, jak je to právě neskutečný v té Evropském parlamentu, jo? Jakou poctivou práci oba dva, jak Svobodné rádio, tak i ty Zdendo, pro nás děláte. Protože jak jsem se dneska dočetl od Ivana Davida, přijde zákon a do 9 hodin o něm musíte hlasovat, takže máte 5 hodin na 63 stránkový dokument, jo, a musíte o něm hlasovat prostě za 5 hodin. A jak jsme se bavili na začátku, člověk si o těchto těch všech věcích musí udělat, přečte si to a musí si udělat úsudek nebo názor, jo, a teď vidíte nejenom, že tam ty zákony jsou proti, jo, že vždycky tam je něco, že to je naopak, ale prostě nejenom, že se musí hlasovat o nesmysle. V jednom usnesení jsou... Ještě to takhle je tlačenkově daný, aby ty lidi prostě, do toho je ta Greta a tak dále, a v tom parlamentu já si myslím, že tam ty lidi musí na to koukat, jak náš pan generál Hynek Blaško. A děkuju moc za krásný večer a nebudu zdržovat. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou, Pepo. Já bych jenom řekl, že ono tam řešení je. Aspoň já si myslím, že já bych to tak řešil. Tam je zase problém frakcí. Oni, naši poslanci jsou v té ID frakci a tam je podepsaná smlouva, že budou jednotně hlasovat. To se tady u nás záměrně neříká, a když jsou tady kritici, známí kritici nebo známý kritik SPD, to kdyby udělalo záležitosti jako Ježíš Kristus a mluvilo jako Jan Zlatoustý, tak by se zase něco našlo na kritiku, tak já bych osobně
u takovýchto návrhů, který si nejsem schopen dostatečně se svým týmem proštudovat, tak já bych se zdržoval hlasování. Já bych ještě doplnil ten předchozí hovor, jestli dovolíš, Vladimíre, ano. Protože to je taky zajímavá informace. Jak jsme se bavili ohledně toho útoku tím nožem teďkon v Praze, tak prosím vás, možná si určitě mnozí posluchači pamatují na případ z Německa, kdy jeden Afričan schodil maminku s malým dítětem pod vlak a samozřejmě zahynuli. Tak prosím vás, teďkon vyšel právě rozsudek, kdy soud rozhodl o tom, že to nebyla vražda, ale že to bylo těžké ublížení na zdraví s následkem smrti a že nemůže být vlastně za to ani pořádně ten chudáček žadatel o azyl z Afriky souzen, protože trpí psychickými problémy a místo do vězení putuje do psychiatrické léčebny. Takže to jenom jako doplnění. A já bych řekl, vážení, zvykněme si na to, že vraždy na evropském obyvatelstvu nebudou trestány podle zákona, ale budou trestány podle nadřazenosti migrantů nad původním evropským obyvatelstvem. Zvykněme si na to, stává se to. Podívej, Zdenku, ten člověk, co znásilnil, on to ani nebyl člověk, zmlátil a znásilnil tu holku sotva vyleze z vlaku z Německa, ten migrant, tak ten už teďka hraje blázna, poradili mu to samozřejmě advokáti naši, dostal od neziskovky nějakého a už se zvažuje, že půjde na nějaké psychiatrické vyšetření do nějaké léčebny. Myslíte si, vážení, že půjde za znásilnění sedět? Ani náhodou. Ani náhodou. Půjde do nějaké psychiatrické léčebny, za chvíličku tam bude se tam mít jako prase v žitě, za chvíličku tam tuď uteče a ani o tom nebude mi nikdo vědět. No a nebo bude mít ambulantní léčbu, na kterou bude, nebo dokon, a bude přes, na svobodě. Přesně tak, přesně tak. Další dotaz. Pane Kapale, dle mého názoru pro EU sviňárny je nepodstatné, zda budou dekrety Eduarda Beneše zrušeny. Jenom budou přidělovat právo na základě jejich podpoře. Fuj, Evropská unie Václav. Já tomu, jak budou přidělovat právo? Nevím, nerozumím té otázce. Já si myslím, že tady se nejedná o nějaké přidělování nějakých nemovitostí sudeckým Němcům, ale na základě Benešových dekretů se nevydávají ohromné miliardové majetky. Teď si představte, že u Walderode, u toho rodu Walderode, ty Zdeněk ví to jméno té právničky, kra, já si Johanna Kamerlande. Kamerlande, tak tam se jedná se o 3,5 miliardy majetku. Lichtensteinové dostali od Ferdinanda, císaře Ferdinanda II. A následně třetího majetky v hodnotě 80 až 100 miliard. A to je podstatný rozdíl. A pokud by Benešovy dekrety byly zrušeny, no tak by nebyl důvod jim ty majetky nevydat, že? Ano. Tak, jinak ještě jednou otázku na tebe, Zdenku. Jak si daleko s pátráním po archívech působení toho? Ještě mi chybí jeden archiv tady v Berlíně a ten se týká, no to radši, to nebudu radši říkat, protože já bych nerad, aby ty věci zbraně, nějakým způsobem zmizely. Zbraně, tak, aby se jim dostali do rukou zbraně. Jo, jistě. Ale ještě jeden ten archiv. Pracuješ na tom. Zbývá, takže potom to budu mít všecko. Výborně. Takže já vám další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Chytro. Dobrý Zdravím večer. Posluchače Svobodného rádia, Jirka z Varu. Mám dvě věci, v podstatě našel jsem nějaký odkazy na YouTube. Map 154. Milion chvílek má tajnou zakladací listinu. Druhý bod je map 154, opět YouTube. Včera 5. prosince to uveřejnili. Mají originál dokumentu
k případu Walderode, kde Heinrich, Reinhard Heinrich uvedl, Walderode patří mezi 5 nejspolehlivějších Čechů. Jo? A třetí, z reflexu převzatej nějaký link, kde Soros si musel vzít na druhou letnou hypotéku, poněvadž nestačily mu peníze na vyplácení. Já se omlouvám, že se směju, ale já pochybuju, že by Sorosovi teda jako došly peníze. Jo? Ne, likvidita. Jako neměl hotovost a musel vyplatit. Jo, a tam popisuje ten jeden, že rozdíl byl v tom, že předtím měli půlku na ruku a zaplacenou cestu, tentokrát zasvíjeli a peníze, že dostanou až po demonstraci, říká, že má lístky, ale neví, komu je má dát na proplacení. Tak to je vše, co jsem chtěl. Dobrou noc a půjdu poslouchat. Dobrou noc. Dobrou noc, díky. Tak Zinku. Takhle, co se týče milionu chvilek a ty zakládací listiny, já jsem na to narazil, ale přiznám se, nečetl jsem o tom, nevím, jestli Vladimíre, ty o tom něco víš. Ne, já jsem taky nečetl. Já jsem to taky neviděl, takže k tomu se bohužel vyjádřit nemůžu, ale z vědavosti se na to samozřejmě podívám. Ta první informace byla pro mě taková nejzávažnější, pokud někdo má originál k tomu, že teda Reinhard Heydrich nějakým způsobem takhle ocenil Walderodeho, tak já poprosím o to, aby to předal turnovskému starostovi, který by to mohl použít v tom sporu. Určitě by to velice pomohlo. Já jsem takovej dokument neviděl, takže nevím. Já to taky neviděl ani nečet. Ani o tom nevím, že by se takhle Reinhard Heydrich vyjádřil, ale zároveň to nevylučujeme, že? Ne. Pokud to někdo tvrdí, že to má, tak já jenom říkám, pokud to má, tak že by to pomohlo v tom soudním procesu, což by bylo teda perfektní a víc k tomuhle tématu nemám. Já jenom dodám, myslím, že včera jsem se na to ptal Tomi Okamury, takže tým právníků SPD pracuje na potenciální ústavní žalobě k tomu vyjádření nebo usnesení Hradeckého soudu s tím mladým soudcem, snad 35-letým. A v případě, že neuspěje město Turnov u nejvyššího kasačního soudu, tak by potom SPD dávalo tento podnět pro porušení zákona do ústavního soudu. Pracují na tom a už to budou pomalu mít hotové. Tak to je skvělý. Tak další dotaz. Zdravím do studia. Proč musíme mít Istanbulskou úmluvu, když máme vlastní zákony na potírání násilí na ženách? Není to nadbytečné? Znáte názor prezidenta? Co kdyby prezident Istanbulskou úmluvu nepodepsal? Byla by platná? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, Hana z Jižních Čech. Tak Zdenku, prosím. Ano, Istanbulskou úmluvu nepotřebujeme jako stát, tu potřebují pouze ti, kteří za ní lobují, protože ta Istanbulská úmluva prostě obsahuje nařízení, kterými se bude protlačovat ta ideologie zvaná genderový mainstreaming. A to legální migranti. Ano, a to za prvý a za druhý je naprosto pravda, že veškerý další vlastně odstavce, kteří hovoří potom už o domácím násilí nebo násilí páchaném na žena, tak to ošetřuje náš právní systém. Takže my ji nepotřebujeme. Je to opravdu účelová ideologická smlouva, závazná. Není to žádná nezávazná deklarace, jak lžou lobbysti.
je to naprosto závazný, je to mezinárodní zákon, který se musí do naší legislativy implementovat. A co se týče prezidenta Zemana, tak na to už jsme odpovídali, takže to je ode mě všechno k tomu. Já bych jenom dodal, pokud by to prezident Zeman nepodepsal, tak Istanbulská úmluva je nepřijatá jednou provždy. Už by se nemohla vracet. Musí to být kontrasignováno prezidentem republiky. Jeho nepodpis by jí celý ten systém přijímání zrušil. Tak já se teď omlouvám, tady mi kdo si volal a já jsem špatně klepnul. Místo přijmout jsem to vzal odmítnout, takže se omlouvám, zavolejte znovu, prosím. To se někdy stane, protože já jsem tady zároveň posouval SMSky, abych jsme odpověděli. Tak teď jdu teda na další SMSku. Zdravím vás, pánové, chtěl bych navázat na tu debatu o těch dětech. Já bych rád věděl, jak budou dvaja buzeranti vysvětlovat dítěti, že jak se vlastně rodí děti. Děkuji, Dan ze Slovenska. Na tohle to, jestli dovolíš, Vladimíre, odpovím já. Ano, já ano. Vedu samozřejmě diskuze s některými takovými velice průbojnými aktivisty, kteří chtějí to manželství pro všechny prosadit a staví se za něj. A jeden z nich hovoří o tom, že v dnešní době už je úplně jedno, jakým způsobem dítě přijde na svět. Důležitý je, v jakým prostředí vyrůstá a kdo se o něj stará, respektive, že se mu dostane lásky a pohody. Samozřejmě já s tímto naprosto nesouhlasím a v podstatě tento názor takovýchto lidí, kteří hovoří o tom, že dítě přivést na svět v podstatě umělým oplodněním, respektive náhradní formou náhradního mateřství, je pro mě něco naprosto jako až. Já proto nemám slušný výraz. Jo. Samozřejmě, my tady máme možnost umělé reprodukce a náhradního mateřství. A to je ta druhá část, ke které já jsem se nedostal. Jo. Protože pro mě je zásadnější problém právě to, jak by tyto páry přicházely k dětem. A je ta možnost těch adopcí z těch dětských domovů pro mě není zas až tak úplně relevantní, a to díky tomu, že vlastně ten zájem o ty děti je naprosto minimální. Já když řeknu, tak za celou tu dobu se o děti přihlásilo nějakých sedm zájemců. Jo? Takže naprosto markantní. Ale v čem já vidím obrovský problém, tak je právě to náhradní mateřství. Protože to, aby se nám tady předělali vlastně z umělého oplodnění a náhradního mateřství jako formy léčby neplodnosti, aby se nám vlastně předělali ty reprodukční kliniky ve fabriky plnící přání homosexuálu nebo lezeb, mi přijde až úplně zvrácený. A já jenom znova podotknu, že je naprosto zásadní naopak, jak dítě přijde na svět. A hlavně, už jsem to říkal, na dítěti, které je odtrženo od biologické matky, nebo ta matka biologická ho zavrhne, tak to samozřejmě může zanechat a zanechává v mnoha případech doživotní negativní následky. A já jenom tady ještě to doplním o informaci, že v podstatě třeba v Americe to funguje tak, že náhradní matka těch dvou homosexuálů nosí, že jo, to dítě 9 měsíců a tak dále. Teď ho porodí, ale ona za tu dobu zjistí, že k němu má nějaký citový vztah. A protože samozřejmě ta biologie jako tu neošidí člověk. A teď ona se rozhodne, že si to dítě nechá. Jenomže přijde právník s tím homosexuálem,
takhle před ní zamává tou smlouvou, vy jste podepsala, vy jste za to třeba dostala peníze, takže dítě vám odebíráme a nashledanou. A vůbec nikdo s ní nediskutuje. Jo? A tam jsou věci právě tohohle z toho typu, kterými přijdou naprosto nejenom nemorální, ale i nebezpečný. A pokud tady, a tím skončím, pokud teda tady liberální progresivisti, ať už se jedná o homosexuály nebo o heterosexuály, kteří to podporují také a podobně, pokud tady zastávají takovýto názor, že teda je úplně jedno, jak dítě přijde na svět a kdo se o něj bude starat, hlavně, že teda o dítě bude postaráno a dostane lásku, tak já teda potom se ptám, proč není povolený klonování. Když já bych si třeba taky chtěl nechat naklonovat svého dvojníka na orgány, na proč bych si nemohl vyměnit plíce, srdce nebo cokoliv, když je to úplně na stejný úrovni. Prostě tohleto zahrávání si s biologií a tyhle ty pokusy, já jsem prostě proti tomu bez tomu. Naprosto je to zásadní. Proti přírodě, je to proti lidskosti. Já jenom dodám... Tak, proti lidskosti, promiň, ale ano, proti lidskosti. Jenom dodám, že ty děti se budou ptát, jak přišli na svět. Já mám dvě děti a čtyři vnoučata a všechny čtyři, i ty dvě dcery, všechny se ptali, jak přišli na svět. My jsme to vysvětlovali normálně, byli jsme normální rodina. Jak to budou vysvětlovat homosexuálové nebo lesby? Bude tam problém. Tak a teď mám telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapa, dobrý večer, pane... No. Dobrý večer. Dobrý večer. A zdravím všechny posluchače. Faktem je, že já tak nějak zaprvé nesouhlasím s tím, že jako u těch Benešových dekretů, je to Václav z Plzně, prosím. A ano. Že u těch Benešových dekretů bylo to tak nějak jenom takový nějaký. Ne, oni se porušují postupně a postupně se to rozebírá jako se něco odkrojuje. To je můj názor. Takže s tím nesouhlasím, co jste prohlásil vy. Ale s panem souhlasím. Paž doopravdy, ta hovadina, která se tady provádí, je absolutně nepřípustná, protože hejte, dneska jsou homosexuální nebo nesexuální, já nevím co. Dneska je to třeba, já nevím... Pane Vásové, prosím vás, stručně, už máme hodně hodin a je tady ještě další. Že je to pro nějaký ty kretény, který porušují nějaký práva, ale de facto jde jenom... Takže pan Václav nám neustále dělá přednášku a na to nemáme čas, já se omlouvám, já jsem prosil o stručnost. Já jenom dodám, že pan Václav se hluboce mýlí, protože tady byly porušeny Benešovy prolomeny Benešovy dekrety pouze dvakrát, a to v případě Václava Havla a v případě Karla Schwarzenberga, a bylo to zcela flagrantní, úmyslné, a od té doby tady žádný jiný porušení nebylo. Teď až se objevilo po těch letech to třetí, a to jenom na základě pana Jana Rumla, který mu potvrdil neoprávněné, tedy Walderodemu, neoprávněné přiznání českého občanství v roce 1947 nějakou úřednicí v Turnově, a Jan Ruml zřejmě za peníze mu to potvrdil v roce 1992. Takže to je další pokus. Ale jinak to, co říkáte, pane Václave, tak je to zásadní omyl, protože pokud by se prolomily Benešovy dekrety, tak už tady nebude patřit českému národu vůbec nic. Já, jestli jsem správně pochopil toho pana Václava, tak já myslím, že on narážel na to, že se to dělá tou salámovou metodou. A pokud to takhle myslel, tak jako já s tím samozřejmě souhlasím. No, dělá se to salámovou metodou. Všechno se to dělá salámovou metodou. To je jasný, to je jasný. Ale že není důležitý, aby se muselo usilovat o nezrušení Benešových dekretů, tak to je nesmysl. Ne, to samozřejmě. Ono je v podstatě
Ono je v podstatě důležitý oboje ty cesty. Samozřejmě bojovat proti zrušení Benešových dekretů a bojovat proti prolamování Benešových dekretů. Protože ty případy pokusů o prolamování, tak jako o tom jsme se tady bavili dneska dostatečně. No, jsou tři a teďka se snažili to prolomit. Lichtensteinové bohužel u toho soudu, u jednoho soudu, oni částečně uspěli u jednoho malého soudu nějaký nevýznamný pozemek, ale u toho většího pozemku neuspěli. Ale už i to je prolomení Benešových dekretů, samozřejmě. Ano. Ale s tím já souhlasím, to říkal pan Václav dobře, ale nesouhlasím s tím, jak říkal, že je zbytečné usilovat o nezrušení Benešových dekretů. Aha, tak to já jsem buď to přeslechl, nebo nepochopil. Že to je zbytečné, že to salámovou metodou už dělají. To tady mám. Dobrý večer, pánové. Chtěla jsem upozornit na pořad na Barandově, kde pan Ovčáček a pan Foldyna hovořili o Istanbulské úmluvě celkem dlouho a celkem zasvěceně. Samozřejmě byli proti. Ovčáček bude určitě pana prezidenta informovat. Doporučuji, byl to celkem nářez, píše Jana Zemanková. Já jsem o tom pořadu slyšel a já se na něj samozřejmě ještě musím podívat, protože jsem zaslechl a pokud pan Ovčáček hovořil velice negativně o Istanbulské úmluvě, tak je to velice dobré znamení. Tak. Tak, je to tak. Já mám poslední SMS-ku. Mm-hmm. A to je jenom, že nám děkuji za pořad. No a je tady ještě jeden telefon, tak já ho vemu, ale to je pan Václav a s tím už se nebudeme zdržovat na dlouho. Jestli je to pan Václav, já ho vemu, uvidíme. Tak dobrý večer. Krásný dobrý večer. Tak nebyl, zaplať pánu. Zdravím, Jindra u telefonu. Já jenom tak, když tam probíráte ty Benešovy zdraví, já chci říct jednu podstatnou věc. Tady byly v podstatě kapitulační listiny podepsané Německem. O to ty konce sakra nevzpomenu. Postupimské dohody. Mm-hmm. A Německo to ratifikovalo v roce 1955. Jo? Mm-hmm. Takže v podstatě naše dekrety na základě toho je z německé strany naprosto neprolomitelné. No. Mm-hmm. A zajímavé je, že se nevádají o navrácení majetku jenom na České republiky. To je pravda, ano. Nedokážou rozdělit. A já chci říct jednu věc další. A to je to, že Československo vždycky v historii a v dějinách hrálo naprosto rozhodující strategickou roli. A to je místo. No, samozřejmě. A my i jako národ, vždycky jsme byli reformní, vždycky jsme byli velmi pracovitý národ, máme úžasné jazyk, úžasné tradice. Jindro, prosím tě, zkrať to, už přesuhujeme, lidi. Už na nás čekají studia. Takže jenom k tomu chci říct, jako, jak je to s těma dohodama postupy a tak dále a návaznosti na ty dekrety Benešovy, když to Německo podepsalo. Jediným garantem je v podstatě jenom vítězní mocnosti a Rusko. Tak, samozřejmě tohle to jsou známé věci, ale ono to má jiné souvislosti. Díky, budeme muset končit. Mějte se šťastně hlavně. Krásně. Jo, dobrá, ahoj. Takže, vážení přátelé, k tomuhle tomu samozřejmě Jindra má pravdu, že Němci to podepsali v roce 54 nebo 55, mám dojem. Ale ono tady, jak vidíme, tak k tomu dochází postupně, ale musíme si ještě úplně na závěr uvědomit jednu věc. Pokud bychom byli nuceni zrušit celé Benešovy dekrety, tak z pohraničí bude zase prchat 100 000 lidí, protože to pohraničí schramstnou sudeťáci a o to jim jde. To je ten důvod. Tak Zinku? Já jenom ještě na závěr teda v rychlosti řeknu, že já se vrátím úplně na začátek, jo, k tomu, k té zprávě o tom zrušení těch Benešových dekretů, teda ať to uzavřu. Hmm. Tam bylo ještě odkázáno na jeden projev Seehofera a německého ministra Seehofera, který hovořil o tom, že Benešovy dekrety jsou protiprávní a tak dále a tak dále. Ale já tady k tomu chci jenom zdůraznit, že jsem si ten projev přečetl
a že Seehofer to tam řekl hlavně v souvislosti s tím, ne, že by požadoval přímo jako, že je chce zrušit nebo tak, ale on to tam dával do souvislosti s tím, aby jako přesvědčil Němce, když vlastně do poválečního Německa přicházeli ti vyhnanci, takže tam mezi těmi Němci byly taky nějaký rozpory a že kvalitní zákony vlastně, vlastně jako pomohly k tomu, že se těmhle těm konfliktům mezi nima zabránilo a že se zase jakože sjednotili. Jo, takže jenom aby lidi věděli, o čem šlo ve zkratce v tom projevu toho Seehofera. Já to ještě doplním o jednu důležitou věc musím. Ono totiž, když nastal odsun a nebyl žádný divoký odsun, všichni ti odsunutí prošli komisemi, tak když nastal odsun německých členů NSDAP, gestapa a dalších nacistických organizací a vojáků Wehrmachtu, kteří bojovali proti vítězným mocnostem, tak se setkávali s daleko větší agresivitou původních obyvatel Německa v těch městech, kam ti to odsunutí Němci přišli. Tam docházelo k vraždám, tam docházelo k lynči, tam dokonce docházelo k tomu, že celou rodinu těchto odsunutých Němců, tam ti místní Němci zavřeli v domě a ten zapálili i s dětmi. A jestliže tady hovoří ty sluníčkáři o tisících obětech, tak možná počítají do těch obětí, protože byly tam nějaké oběti i u nás, možná počítají i tyto oběti, které se sudeckým Němcům staly ale v Reichu po odsunu. A to je důležité, aby tady zaznělo taky, protože na mainstreamu se toto nikdo nedozví. Ano. A on na to narazil právě i z Seehofera v tom svém proslovu. Tak ano. A teď jenom úplně poslední dotaz z Norska. Ano. Píše paní Alena. Dobrý den, moc zdravím oba dva. Jen rychlý dotaz. Říká panu Zdeňkovi něco jméno Monika Hoření z KSČM? Hrozně lobuje za Istanbulskou úmluvu. To jméno mi nic neříká, ale co se týče KSČM, tak ty poměry tam jsou, že bohužel většina toho ženského osazenstva v KSČM jsou právě horlivé ženy lobující za to. Prostě oni to chtějí. Ale jedná se vysloveně o to ženský křídlo, když to tak řeknu. O tom já vím. Protože, co si budeme povídat, jo, bylo mi to vysvětleno tak, že Istanbulská úmluva je hlavně ideologicky levicová záležitost, takže to vlastně posiluje v těch členkách KSČM ještě tu motivaci to takhle podporovat. No a já paní Aleně do Norska vzkazuju, aby s tímto dopisem, dotazem, protože já na to zapomenu, tak to si nemůžu pamatovat všechny SMSky, to jich je strašně moc, ale aby s tímto dotazem přišla, protože já ještě do Vánoc plánuju pořad s Josefem Skálou, takže se ho na tom budeme moci zeptat. A byl bych rád, kdyby mi to paní Alena připomněla, protože mě by to zajímalo slyšet od člena KSČM a bývalého místopředsedy. Tak. Já bych jenom doplnil, promiň Vladimíre, že to neznamená, že celá KSČM za to horuje. Ano, jsou tam samozřejmě lidi, a já je znám, kteří jsou těžce proti tomu. Takže ano. Právě o tom bychom se taky mohli pobavit s panem Skálou. Takže Zdenku, díky, že jsi na nás udělal čas. Vážení, já moc děkuji taky. Vážení přátelé, děkuji vám za veliký, řekl bych, pozornost, protože posluchačů bylo opravdu hodně na to, že je pátek. No a já se s vámi loučím. Zdenku, přeju ti v té práci, aby se ti hodně dařilo. Já se zase ozvu, domluvíme se na dalším pořadu a na tématech. A hlavně prosím tebe ještě jednou za celé rádio upřímnou soustrast. Jo, děkuju. Docela nás to zasáhlo. No, díky, no. No, takže nebudeme se o tom dál šířit. Dobře. Takže to byl statečný Zdeněk Chytra. Má můj obdiv, že dneska u nás vystoupil, že hovořil tak, jak hovořil. Právě z tohoto důvodu.
Zinku, máš moji hlubokou úctu. Díky. Jo, také děkuju. Já děkuju všem a já přeju všem pěknou dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad. No a my si dáme písničku, to třeba od Pohodových Rangers, vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.